černý brejle, rukavice zlatých zubů, aspoň 30 prkenici, samý dolar nebo alucovej šek. Do hotelu Sovětskaja jednou přijel pokoj najal jistý člověk nesovětský jménem John Lancaster Peck. Městem chodil tam a zpátky, ale kašlal na památky. V deštníku měl zamontován infraultra objektiv, který je nezobrazil věrně, nýbrž zkresleně a černě, to, co všichni milujeme, nač je hrdej kolektiv. Združenej klub pracujících vypadal spíš na pivnici, tržnice a všechny stánky zase na špinavej sklad. Gum se změnil v malou chajdu, no a stěží slova najdu, abych nějak slušně popsal pohled na divadlo MCHAT. Jenže špion musí bytě střádat špionážní sítě, tomu řekli při výcviku a tak vymyslel si plán, jak si najít pomocníky, tomu zašel do putiky, tam mu hned do oka padnul občan jménem Epifan. Epifan byl člověk lačnej, schytralej a poživačnej, navíc za pivo a ženský byl by ďáblu duši dal, tím se hodil přímo skvěle pro záměry nepřítele, takhle může skončit každej opilec a liberál. Pozor, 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 pozor! Dostal úkol bez meškání, zinscenujte zasvítání přepadení taxikáře na Gorkýho ulici. Zmocněte se celý tržby a to manko taxi služby rozmázne pak v komentáři vysílačka BBC. Potom musíte hned běžet na výstavu do manéže, tam k vám přistoupí mu s knírkem a zašeptá tlumeně, nekoupíte zralý třešně, a když odpovíte spěšně, dávám bednu dynamitu, tu pak přinesete mě. Když se tohle všechno stane, milej pane Epifane, dostanete spoustu peněz, spoustu piva, spoustu žen, jenže Epifan svou gáži bere v kontrašpionáži. Hodnost major, vzorný otec, v kolektivu oblíben. Tak nečekaně brzy skončil svoje rejdy drzí, šeredně se přepočítal mistr John Lancaster Peck. Teď už sedí v pokojíku, který zevnitř nemá kliku, jeho pokoj hotelovej zdědil zpřátelenej Řek.